Čus, Ondro. Michale, znáš Olivera Buriana? Ne, neznám. To je brácha Zuzany Burianový, která kdysi hrála v Semaforu. Jo, tu si pamatuju, jasně. A on teď vydal Povídky toaletní a já jsem to začal číst a je to velmi zajímavý. A to je love story? Ne. Je to velmi drsný a je tam hodně našich kamarádů a kamarádek, z nichž některé my se vzáme velmi důvěrně. Oh, tak to jsem zvědavej. No, to si přečti. 11 povídek ze života pražské nejen umělecké společnosti právě vychází.